Dá se říct, že náboženství bylo člověku odjakživa vlastní? Náboženství pravděpodobně patří už k samotným základům lidství a dějin člověka. Už archaický člověk, jakoukoliv typu, byl člověk náboženský. To znamená, hledal oporu pro život někde jinde než v tomto životě, který žije samotném. Proto vznikly různé náboženské systémy všechny tyto systémy vycházely z mýtu, který byl doprovázen rytem. První náboženská zkušenost, dá se to říct tak ve zkratce, byla, když archaický člověk, který ještě nevěřil, nebo nebyl člověkem náboženským, byl živočichem mezi živočichy, prožil východ slunce a zvolal, to je ono, Poklonil se slunci. Tuto zkušenost potom vzdělil ostatním. Je to tedy vynález jednoho jediného člověka, který prožil, nevíme proč, proč právě on, zázrak existence, zázrak stvoření, zázrak něčeho nebo někoho, bez čeho nemůže žít. Potom bylo srozumáno rituálně, že tento div, například východ slunce. A to je hypotéza nebo to je vyskoumáno? Všechno to je hypotéza. Bez hypotézy se neobejdeme. Ani věda se neobejde bez hypotézy. Ale je to velmi pravděpodobná hypotéza, tedy hypotéza, která je asi velmi blízká skutečnosti. Takže prožití divu, to je, že člověk uvědomí, že vůbec je, že žije, že může žít, to je vlastní základ náboženství. To ovšem ještě nesouvisí s vírou, pač víra je pojem a skutečnost, které vznikly v okruhu židovském a později křesťanském. Víra není pouhé náboženství, i když s náboženstvím souvisí. Víra je vyjádřením jistoty, hebrejsky he to je to, na co se mohu spolehnout. A v řeckém pojmu pistis jde také o to. I když řečina má potom ještě zvláštní pojem pro pravdu, to je ale ja, toto není skryté, to, co je zjevné, či náboženství v tomto smyslu, nebo víra v tomto smyslu, je odkrývání skutečnosti, kterou nelze skrýt. Takže se dá říct, že ten archaický člověk neznal ten pojem víra, ale musel něčemu věřit. Musel věřit třeba tomu, že ten rituál, který provádí, nebo ten mýtus, kterému naslouchá, že má nějakou platnost, že nějakým způsobem vstupuje do života. Ano, to je pravda. Není to víra v plnotučném slova smyslu. Já bych to nazval věřením. To znamená, že i ten archaický člověk se musel odvážit, učinit ten skok, aby na něco vsadil, aby něčemu důvěřoval, aby někam pospíchal nějaké pravdě života, nebo zakotvení života, nebo, jak by řekl, komensky hlubině bezpečnosti. Není to ještě víra v tom jasném, biblickém, židovském a křesťanském smyslu, ale je to věření které podle mého přesvědčení je dáno člověku do Každý člověk, ať primitivní nebo velmi kultivovaný, je účastníkem tohoto věření. A toto věření mu dává sílu, i když není ověřitelné, nebo není plně ověřitelné, je to spojeno s určitou intuicí, kterou každý člověk má. ho to Augustín, je to nejlepší definice. Nepokojné je lidské srdce, pokud nespočne v Bohu. To je ta slavná Augustinova teze, která je nejoriginálnější a nejsprávnější. Všechno ostatní jsou v podstatě rozvinutím této základní Augustinovy teze. To už jsme ale hodně daleko. Mě by zajímaly ty počátky, jestli se dá vystopovat, jaké náboženství nebo to, čemu člověk věřil, bylo to první. My už jsme tady tedy zmínili ten okamžik toho zázraku, toho údivu z vycházejícího slunce. Jaké byly další projevy těch archaických lidí? To je podle různých okruhů, třeba babylonského, egyptského, ugarického řeckého, římského a ostatních. Například v Babylonii se náboženství opírá o vztah mikrokosmu a makrokosmu. To, co je nahoře, odpovídá tomu, co je dole. Měli proto celou řadu důkazů, ale takový nejmarkantnější bylo spojení Luny s lunárním kalendářem ženy. Proto se říká měsíčky, že měsíc má svůj běh a tomu odpovídá také struktura a běh lidských životů. Žena je v náboženství pravděpodobně důležitější než muž. Podle posledních výzkumů na počátku byla žena. Čili ta astrologie babylonská, z níž potom vznikla astronomie, je velice důležitá, poněvadž to náboženství se opíralo nejenom o pocity, které člověk může mít, ale o pozorování, především o pozorování oblohy, toho, co se děje nahoře. Od toho potom byla vyvinuta různá znamení, různé věždby a různé rituální úkony. Bylo to přesvědčení, že všecko, co se v tomto kosmu děje, prostupuje všechno, všechny entity, všechny skutečnosti. O vychází například věštění z jater, které zastihlo i starý Izrael, když později to bylo upozaděno. Játra mají ukázat, co se stane. Tato věžba se prováděla ráno a hepatoskop, to znamená odborný kněz, který byl vyškolen, takové školy existovaly, v játropravectví na základě Kanálku a různých jiných součástí jater, dovedl odhadnout, co se tento den, eventuálně co se příští dny, eventuálně co se příští rok stane. Je to zapsáno. Je to zapsáno v játrech. Podobně je pozrohodná běžná fráze, je to psáno v hvězdách. Lidé si nevedomí, že tato fráze má za sebou tisíce let. Ano, i docela civilní, sekulární člověk řekne, no to nevím, je to psáno ve hvězdách. A babyloněné z toho vycházeli, ano, to podstatné je psáno ve hvězdách. Nebo v jiných náboženstvích, ale také i v Babylonii, já to právě sví ukazovalo, je to psáno ve vnitřnostech, v drobech, v každém živočichu. V každém živočichu je napsáno to, co se stane, to, co je podstatné. A odtud potom byla vyvozována různá praktická zařízení, jako například regulace Nilu v Egyptě. V Egyptě bylo dominantním slunce, kdežto to v Babylonii bylo dominantním měsíc, luna. Slunce je projevem božství a stávající farao je reprezentací onoho božského slunce není ještě totožný se sluncem, ale po smrti se faro a později takzvanou demokratizací všichni lidé připojí k tomu pravému středu bytí, kterým je slunce. Hej, sluníčko, vstaň už, vzbuď se a rozsvěť se nesu ti kohouta do kouta. Tobě klaním se, tobě klaním se, on ti vlásky učeše, červeným hřebenem, křídlem zamává. Mraky rozřene, zaspívá za kokrha, že už se tam trhá, že už je slunečko naše na zlatých nohách. těch způsobů a projevů u náboženství je jistě mnoho a vy jako religionista, když se na to díváte zpětně, považujete některé ty projevy za hloupost, že tenkrát lidi ještě nebyli na takovém stupni poznání a proto věřili hloupostem, nebo to bylo jakési nezbytí, které potřebovali pro svůj život? V žádném případě to nebyly hlouposti, to by byl pozitivistický výklad jedců, kteří povýšili rozum a racio na nejvyšší hodnotu. Všechny tyto věždby orákula, znamení, byla pro tehdejšího člověka něčím nezbytným. Měla také svůj racionální základ. Bylo to přesvědčení, že to božské proniká všechno lidské i všechno kosmické. I když si můžeme klást otazník nad Haruspiciem, já to prvě tento otazník nemá zásadní význam. Zásadní význam je ono hledání, ono přesvědčení, ano, to božské je sice skryté, ale je možné je odhalovat. Právě játra nebo, dejme tomu, zvuk větru v korunách stromů nebo šípové orákulum nebo něco podobného, ukazovali v toto přesvědčení, že člověk nemusí zůstat celá bezbranný vůči zlým nebo neuspořádaným silám ale může se pomocí těchto znamení o něco občít. Kdybychom to chtěli popírat, pozitivně význam těchto věcí, pak bychom se ocitli takzvané anachronické myšlení. To je velká vada veškerého myšlení, že nebere v úvahu kontext, časový kontext, kontext poznání tehdejšího člověka, ale v tomto kontextu to mělo svůj velký význam. A dokladem toho je, že ve Starém zákoně máme celou řadu příkladů, kdy svatí, mužové, boží světkové, hospodinoví lidé se opírali o tato znamení. Každý člověk, který přišel do svatyně, staroizraelské svatyně nebo svatyně v nějakém okolním národu, si mohl vyžádat radu. Radu pro sebe. Tato rada mu byla sdělena pomocí nějakých losů nebo jiných předmětů, které byly v pravomoci vedoucího kněze té svatyně. Na základě vrhání losů nebo vytažení předmětu černého nebo bílého bylo usuzováno, co ten člověk má nebo nemá dělat. Sám král David například naslouchá zvuku větru v korunách moruší, a z toho potom poznává zvuk hospodinových nohou. Také dnes člověk, který hledá, nenajde vždycky oporu v písmu svatém, i když je to doporučení hodné, nýbrž v nějaké události, která se mu náhle stane, kterou neplánoval. Čili každý člověk je vlastně jakými si játry celé skutečnosti a v různých okamžicích, zvláště zlomových okamžicích, si získává pro sebe osobně jistotu, bez které by dále nemohl žít. Proto my nemůžeme ten starý svět, takzvaného archaického člověka, pokládat za něco, co již neplatí. Ne, to platí, ale platí to v dnešní době trochu jinak, ale ten základní vztah tady je. Samozřejmě Bible se chrání proti magii, to znamená proti určitému automatismu, že člověk... Hledání Boží vůle volí nějaký postup, který je zcela automatický, který je už předem daný. Ale i víra se opírá o četná znamení nebo o sny.